Žáckých vozů Mitsubishi Lancer Evo 9, ten se startovním číslem 8, má v rukou posádka JT Rockstil Rally týmu Petr Hozák a Pepa Radina. Už to tady padlo, Petr Hozák se vrátil letos na české tratě a Josef Radina, kteří budou útočit na nejvyšší příčky produkční auta, jsme zvědaví na jejich souboj právě s Polákem Sebastianem Frčem. Prozradit. Václav Pek s Petrem Uhlem jeli v ohromném tempu, dali fantastický závod, fantasticky se jí odproudili. Impreza, takže snadno poznáte. Karel první máme v cíli Martina Očka a jeho čas 6 minut 17
Je to Rocksteel Rally týmu s Mitsubishi Lancer Evo 9 a Petr s Pepou splnili svůj cíl a vyhráli Q3. Takže pánové, musíte ven, poháry budou, oslava bude. Jo! Takhle vypadá nefalšovaná radost, přátelé. Pojďte k nám, pojďte sem, k nám tady neprší. Zdá se, že největší díky tentokrát patří autu, takže já se pochopitelně musím pilota zeptat, jaká byla Šumava, jak to auto vlastně fungovalo? Fungovalo skvěle a stálo se nás štěstí, protože na předposlední zkoušce nám odešla převodovka a my jsme to skoro sotva se neodlačili. Takže jsme se modlili, aby to sem aspoň na tu rampu vyjelo. Ve třídě produkční rozum. Ještě jednou velikánská gratulace a samozřejmě poháry za jejich umístění. Je to neuvěřitelný po pěti letech znovu naskočit do tohohle kolotoče a dojet si pro vítězství ve třídě. Stejně jako u historických vozů, tentokrát bude platit to, že teď už nám nebude auta...